Tak schválně, máme tady takovou širokou CNN Prima News zprávu, pokud jste viděli moje ostatní videa, tak jste se možná všimli, že mi tady soustavně se automaticky přehrávají tyhle těch videa, protože vždycky mají nějakou skvělou, super reportáž a vám ukážu, jaká je to kvalita, jo, jako reportování, jo, protože je to vždycky něco dvouvteřinový a tady v tomhle případě to možná bude mít trochu víc vteřin a my jste se na to mohli, mohli kouknout. Ano, 39 vteřin, tak schválně. Otevřeli tři volební místnosti ve škole, hmm. knihovně a hasičárně. Volební účast je letos opravdu nadprůměrná. Musím říct, že uh, od dvou hodin. A tyhle ty jako důležitý super informace mi přináší jako soustavně tak, že se tady furt objevuje. Jako je to skvělý zvuk a super hodnotý informace. Celý tenhle ten článek je v podstatě o tom, jo, nás úplně překvapí tady tohleto, ale je to, je to v podstatě o tom, že se dějí volby. To je, to je, fakt. A máme tady hromadu takových podobných článků, mimochodem, jo. Jakože, že tady je, tady je článek Babiša Tricolor s manželkami, šéf Tricolor jo, hlasy bez roušky, uuu. Protože mi se líbí nejvíc teda ten titulek právě tady, že část lidí volela bez roušek, po Majerové musel dezinfikovat místost. To je jako podle mě úplně nejlepší... To je podle mě nejlepší titulek, který může být, protože to nezbytně tady tohle to neindikuje, že kvůli tomu, že neměla roušku, ale prostě obecně, že kvůli Majerovi museli vydezinfikovat místnost. Jo, což jako, takže já osobně jsem si vybral si představovat, že se tam celý zesrala. To je jako moje, moje, můj headcanon, co se tam stalo, jo, prostě přišla, všechno se zesrala, museli to po ní Tak si to představu a toho se prostě budu držet. A tady v reportáži nám teda jako vysvětlili, že existuje mnoho různých míst, který který teda poskytují jako, jsou určený jako volební místnosti. Samozřejmě nejčastěji to jsou školy, v některých případech nějaký muzea, dokonce v některých případech i hospody. A pak nám tady jako ukázali krásně, úplně v super kvalitní reportáži, nás tady provedlým tím, jakým způsobem můžeme tedy volit, jak to tady funguje, že prostě dáte, dáte svoji občanku a následně si vyberete stranu a hodíte prostě ten lístek do toho, do, do obálky, případně to nějaký čtyři lidi. Takže pokud jste to ještě neudělali, tak myslím si, že když vyjde tohleto video, tak už nemáte ani šanci to udělat. Takže ideál. A v podstatě tohleto video bude takový jako totálně zbytečný. nikdo se na něj ani nepodívá. každopádně, to, co se tady teda říkalo, je, že jako dokonce jsme tady viděli to, že odvolil, odvolil Okamura a zeptali se ho na tu důležitou otázku, komu to hodil. Překvapil všechny, protože řekl SPD. A to samý je překvapení ohledně ohledně Zemana. A jak už víme, tak Zeman se tedy nedostaví normálně k volení osobně a byla k němu donesena urna, a což ho mírně vyděsil, ne, jako, to je samozřejmě ten stávající, stávající vtip nevtip, a kdy, kdy, Zeman na tom momentálně se zdá, že není úplně jako zdravotně dobře, což i ovčáček uzdal, že prý na tom momentálně není dobře, že je nemocný a že to je v pořádku, protože i prezident může být nemocný, zrovna když jsou volby, ať to prostě nebereme moc jako vážně a tak dále, že prostě náš prezident je stále v tom nejlepším stavu a je to silný, silný, silný lídr. Takže Prezident prezident odvolil tím, že mu teda přivezli urnu přímo. A jak se zdá, tak vyjádřil podporu už v minulosti a právě hnutí ano, a zdá se, že je odvolil, přičemž přičem ovčáček, teda na Twitteru také jako zdůraznil, že volí už jako několikrát tam prakticky napsal, že volí jedině ano a že to je ten nejlepší, nejlepší, možný směr pro Českou republiku současné chvíli. A což se dalo čekat. Uvidíme, jak to bude teda dál, protože, protože Zeman se skutečně zdá, že na tom není úplně nejlépe, a takže můžeme být docela jako zvědaví, co se bude dít, protože za předpokladu, že by mělo dojít k, kdyby, kdyby zemřel tedy prezident před tím, než by měl jmenovat nového premiéra, tak se stále zdá, že by to vlastně padlo na, na předsedu, předsedu sněmovny, a což je v tuhle chvíli drženo ano. Takže, takže pravděpodobně můžeme stále uvažovat o tom, že Babiš by byl tím, kdo by, kdo by, dostal to premiérství, ale a už jenom podle té Zemanovej logiky, kdy on říkal, že prostě dostane to nejsilnější strana a ne koalice, a což v našem případě je teda předseda Senátu, ne? A to je, já, jsem, já jsem si dneska četl článek na... Čkat, já jsem hledal dneska článek přesně tady tohleto pro jistotu, a což je prezident, prezident Zeman, počkat, volby, a uh, volby a uh, premiér, prezident, smrt. Tak dáme tady klíčové slova. Voliči nechtějí koalici, blablabla, volby i dnes. Pod čím jsem to zakra našel? Jaký klíčový slova mě k tomu vedli? Hledat Googlem, zkusit štěstí. A do, dovedli mě ale ke článku na... Já se hnedka kouknu do toho, do mé krásné historie, uh, kde mě dovedli a otevřeme to tam a dozvíme se to. Hledal jsem to ráno. A, v článku ta, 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 celá blbobla pošta, Google vyhledávání, Google 3D Glass, ne to není, ale jak se, jak, se, zdá, to, to jsem četl, tak by, tak by to mělo padnout, tak by to mělo právě padnout na to stále na stále na Jo, prostě Babiš by to by získal pravděpodobně ten a by získal pravděpodobně, a pravděpodobně ten, ten, post toho premiéra, což jako můžeme počítat, že se stane tak či tak, jo, jako tohle to není, tohleto není až tak kontroverzní, kontroverzní myšlenka v současné chvíli, protože protože z největší pravděpodobností skutečně premiér, jakože nejvíc hlasů bude mít, bude mít nakonec a bude mít nakonec uh, ten, bude mít nakonec ano. Myslím si, že s tímhletím všichni tak nějak počítají a dá se říct, že asi většina, jo tady to mám, je to finan finance, to byl článek, už, to, už jsem to našel, a tady tohleto. Takže tady je, tady je skvělý článek, který, který říká, že dopad by měl vejít část funkcí prezidenta, odvolání předsedy, člen, členy vlády, přijímá jejich demisi odvolání vládu a přijímá její demisy. Poslanecké sněmovny předsedu, takže jmenuje a odvolává předsedu a další členy vlády. Takže funkční prezident republiky přechází předsedu poslanecké sněmovny. Aktuálně Radek ano. Takže to je, to, je to, co jsem, to, co jsem našel. Možná, možná ty informace nejsou úplně přesné, ale říkám, to je to, co jsem jako našel poslední, poslední kdy jsem toho vyhledával, a protože samozřejmě je to docela jako matoucí, matoucí záležitost. Každopádně, to co, to, co chci hlavně říct, je, že a kdyby tedy prezident to zvládne, tak stejně dostaneme pravděpodobně teda Babiše, kdyby prezident zemřel, což by mohlo, mohlo, znamenat, že nový prezident, který by přišel, tak by mohl Babiše sestřelit teoreticky, což je další, protože, protože co se zdá, tak jako my skutečně nebudeme mít nějak extra stabilní, stabilní vládu. A protože prostě tak jak, tak, jak vypadá, že budou hlasy rozdělený, tak opozice bude každopádně docela silná. Nehledě na to, kdo bude opozice. A dále bych chtěl říct, že, že vlastně momentálně se zdá, že volební účast je docela vysoká, a že vlastně už v prvních hodinách přišlo nějakých 20 celkových voličů, což je docela dost a většinou nechodí tolik a myslím si, že to je způsobený jednak prostě docela, docela dobrou a docela dobrou jako masivní kampaní ohledně volení a druhá je to, je to dost jako symbolický, protože teďka ta, ta antibabiš kampaň vyrazila jako do svého maxima. A to, co jsme měli před čtyřmi lety, bylo prakticky o ničem proti tomu, co máme teďka. Protože babiš byl viděný jako potenciální hrozba, ale... Ne, ale neměli jsme jako vyzkoušenou tu hrozbu. Když to teďka, teďka už jako lidi ví, koho volej, takže to znamená, že mnoho lidí, kteří chtějí tam babiše dál, tak ho samozřejmě budou takhle volit, a zároveň ale mnoho lidí, kteří tam babiše vážně, vážně nechtějí. A zároveň čtyři roky znamená, že dospěla další, další čtyři roky voličů. Jo, to Což samo o sobě zamává docela dost, docela dost volbami. A zároveň, což je důležité jako zdůraznit, je, že ta nová, nov, nový voliči, který nám tady přispělo, což může být nějakých, tušíme až 400 tisíc lidí, skoro jakože. 400 tisíc lidí, kteří dovršili věk 18 let během těch posledních, během těch posledních let, a tak jako jsou právě ti, kteří spíše nebudou volit Babiše. Jo, to budou ti, co spíše nebudou volit babiše. Takže tohle by mohlo hodně věcí změnit taky. A uvidíme, jak se to projeví. Myslím si, že pro... A myslím si, že tady tohleto video vydávám zítra dřív. Asi všechny tyhle ty videa vydávám zítra dřív, než normálně. Už jenom kvůli tomu, aby právě ještě nebylo rozhodnuto a nebylo odvoleno. Takže tyhle ty videa vyjdou v 10 ráno, aby aby to dávalo jako mnohem větší smysl. Jsem teda zvědavý, jak to dopadne a volební účast by podle mě byla, měla být fakt jako rekordní. A myslím si, že je tam jako velký, velký tlak a myslím si, že ta politika hlavně ten koronavirus prostě přinesl tu politiku fakt jako mnohem, mnohem víc do toho, jak je, důležité důležitý o těch věcech rozhodovat.